Ano, dámy a pánové, vítejte zpět při sledování další epizody Na průchod hrou Elden Ring. Nacházíme se tady v Ainsel River Wheel Depths. Jak jsem posledně říkal, že máme tu Lurny, tak samozřejmě ještě nám tady zbývá zabít ten Deadbeard a Deadbeard pár věcí pozbírat. Tady tu jsem ještě nějaký spirity jsem vynechal. Nicméně se tam určitě ještě vrátíme. Ale podstatné věci máme vyřízený. Udělám si maličko přípravu. Tady si asi necháme ten Ice Spear. Tady si dám takhle zpátky tady ten Spiral Horn Shield. Tak, kukuriky máme, kukríky. Teď si všimněte, jak si ho nahodím, vidíte? Jo, takže tak psalo, že to lehce zvedá robustness, immunity. Tak teď nám to vlastně funguje, což nám i ukazuje ta značka, taková ta poslední vpravo nahoře pod tím zeleným barem. A já jsem tady za kamerou popnul pár run, máme na level, takže si dáme na level. A tady mám tak nějak, jak jsem si to přál, teď teda budeme zvedat na tu dexteritu trošičku, poněvadž zase potom late game budu hrát asi s tím druhým, s tím mečem, co máme, až si ho vylepšíme. A takže teď to tady zvedneme do dexterity a vyrazíme na cestu. Přátelé, tady je to, zatím nemáme mapu, takže tady je to easy, jednoduchý, tady se vydáme, tady co jsou ty mravenci, tak se vydáme doprava. Tady vlevo je jeden nahoře, ten nás potom tady ambushne. Tady je magický máslo. No, když se nebudeme moc zastavovat tady, tak ho jako proběhneme. Se dá jako skipnout. Jo, on tam jinak jako na nás spadne. Tak. Tady si jednoho po druhém takhle nágrujem. Jo, oni spadnou dolů. Jo, spír nebude dobrý. Tenhle ten, tomu se nějak padat nechce, můžete si ho klidně sejmout. Oni to jsou takový jako osáci. Tak a oni nás tady budou teďka různě jako napadat. Různě nás tady budou překvapovat. Tady bude jeden vpravo. Dejte si na ně pozor, on tady na nás pěkně čeká. Tady další chodí v chodbičce. Tak. Tady se vydáme hned doleva, tady v dálce je další. Pozor, oni dělají takový útok. Tenhle ten. Došla mana. Tak. Tady je akorát Smithing Stone a tady další nás zase. Po vás stříkají takovej, tuším, ten Toxic Mix, nebo jak se to jmenuje. A to je docela nepříjemný, že vás s tím trefí. Tady je další u stropu, další dva. Jo, nebo třeba tím frostampem se dají ušlapat, nebo po ní můžete házet ty kudličky. Tak, a teď tady přijdeme do místa, kde se nám to tady rozdvojuje. A my se tady vydáme doleva, jen co si tady vyzbírám věci, pak za chvilku vám řeknu, tady je taková chodbička. A tam my teďka nepůjdeme a vydáme se tady doleva. Tady co je ten... Další mravenec. Skáčeme si nahoru. Tak a teď tady byl takový doupě mravenčí. Si to tu jenom lehce přibáfnu. Teďka když si dám, všimněte si, jak se mi zvedají ty HPčka, jo? Nahoře. Tak. To je co ten Bestial Vitality. Tady musíme, přátelé, udělat
jednu prostou věc, tam zabijeme toho velkého mravence tady vzadu a ty ostatní tady popadají, jo. Tady jsme runičky. Frost na ně funguje výborně. Tak, tady jsme si je vymydlili. Tady je to jednoduchý, tady takhle projdeme. Až na chodbičku nakonec. Tak. Tady opatrně se skočíme dolů na konci. Tady na mrtvole si sebereme další smithing stone a teď budeme skákat tady dolů doprava na světýlko. Jump. Tady je další vodička na odpustky. Tak, tady skočíme dolů, sebereme předmět, nezastavujeme. Běžíme tady další předmět. Tady si budeme muset přivolat výtah, přátelé. Tady ty jedemáci v této oblasti, vidíte, oni jsou tak docela dost pomalí, ale než ten výtah si jede dolů, tak já většinou dělám takhle, že si tady postavím takhle za něj. Oni nás přestanou sledovat. Tak, tady nám přijel krásně výtah. Vyjedeme si nahoru. Tady vpravo za rohem máme ohniště, které si rozsvítíme. Já se možná asi posadím. Tak. Doplním si. Tady na ty bude dobrý ten frost stamp, takže si ho tam teďka zase dám zpátky. Zkusíme ten stamp, nechám tam cold. Tak. Tady je to jednoduchý, teďka vlastně v podstatě, jak jsem říkal, že jdeme doleva, tak kdybychom šli rovně, tak tou chodbičkou bychom přišli vlastně sem. Než jsem tam šel do toho hnízda, že jo, tak bychom se dostali přesně do tohohle z toho místa, tady je jenom pár věcí. Nějaký šípy, arrows. Tady máme další smithing stone. Dám si tady port rychleji nahoru, abychom si ušetřili čas. Tak. Můžeme se vydat zase tady zpátky. Tak tady je to celkem jednoduché, přátelé, tady se asi jen přibáchnu lehce. Tady se vydáme doprava, tady bude tuším další smithing stone. Ne, průnička. Sledujte, jo. To je na ně úplně dobrý. Celku docela jako pomalý. Tady jsme si sebrali Glove Ward. Tak přátelé, zde v těchto místech, tady se vydáme tady doprava. Je to takhle jako obejdeme. Dám si heal. A tady máme další tunel, takhle tím se vydáme až na konec. Tak a tady je taky zase ten hmyzák, tady po nás bude útočit. Jo, takže nemusíte se toho bát, dá se to vykryvat i štítem, nebo krejeme se tady jako za pilíře. Jo, on takhle po nás háže tady to kamení.
v rychlosti sebereme jako na předmět. Smithing stone. Ale víte, že není to až tak strašný, že by vás to třeba zabilo. Tady northeast, tady bude Glovevort. Přejdu takhle za ty sloupy. Tak, teď se vydáme tady doprava nahoru. Skočíme. O, vidíte, má, držím štít. Pěkně jsem si to vykryl. Tady se vydáme jak nahoru. Tady má. Tady se zase počkám, až přestane pálit. Můžete keskovat za roh, což je úplně asi nejlepší. Počkáme, až přestane střílet. Potrefil. A jednoduchý, co jste mageové, tak to budete mít jednodušší, můžete vlastně dát na dálku. Tady je vlastně oblast teďka ze zhora, tamhle jak vidíte nahoře světýlka, tak to je oblast, kam se dostaneme z trošičku z jiné strany, tam si to budeme muset teprve otevřít. Takže tady se vydáme, tady se skočíme opatrně dolů, sem dovnitř. Tady si vezmeme mapu od oblasti, konečně se nám to tady Einsel River, krásně se nám to otevřelo, takže my jsme přišli odsud, tady se nahoru jít nedá, tady je právě ta oblast, kam až se dostaneme později, tak teď jsme to tady prošli takhle tady spodem, tady jsme si to obešli a teď jsme vlastně tady a teď se vydáme takhle sem, tady si to doprojdeme, vydáme se sem dolů a tady si zabijeme bose. Povídáme si tu s panem Merchantem, že tady má užitečný, docela užitečný věci. Má tady tu vodičku, má tady tyhle ty Lost Ashes. Pak tady má Nomadic Warrior Cookbook, tenhle ten Tavbros, jo, ano, a to jsou bobulky další, Stimulating Bobules, taky zajímavá věc, a Acid Sprayed Mist. Si ukážem později ve hře. Tak, já si myslím, že už asi nic víc od něj nechci. A tady máme, teď se nám tady krásně se nám tady rozšířil repertoár. Tady máme ten Acid Spray Mist. Acid Mist from the Mouth vyplivne, to je takový, dělal to tam na nás třeba ten Pačes, když jsme tam byli u něj v té jeskyni, tak tam po nás foukal. Tak, přátelé, tady si dopozbíráme pár předmětů. Tady je runička, vrátím se k zpátky. Tady je somber. Ne, Smithing Stone, trojkovej. Tady doprava, takhle spadneme dolů k ohništi. Tak, můžu se klidně posadit. Abychom si doplnili doplnitelné věci. Tak a ještě si to tady doprojdeme, tady se to dá takhle skočit opatrně. Tak. Chlapce si jenom vyřídím. Tady si pozbíráme v rychlosti na schodech úteček. Tam jak jsme šli předtím doprava, jak bychom přišli odsaď ze zhora tady těmi dveřmi. Tak jsme si to tady obešli. Tady vpravo ještě další předmět. Shield másličko se používá, to se maže na shieldy. Tady máme další předmět. Já je tady budu ignorovat, chlapce.
Tady si se skočíme dolů. Fireflies here. Tady další sněženka. Loveworld. Luníčka. Zkrátka všechny světůlka si tu pozbíráme. Myslím si, že to všechno nic víc důležitého tu není. A vracíme se zpátky k tomu ohništi. Poslednímu, co jsme si otevřeli. A ač tudy má, do zádu se jde do boss roomky. Jo, tady teďka, jo, nemůžu na mapu, protože mám agro, vám ukázat nevadí. Tady si, budu si šetřit, tady si vyřídíme brablence. Tyhle ty, to je dobrý, teď je to dalo jako na jednu ránu. Tak, Immunizing Horn Charm, dobrá věc, taky právě jako na imunitu, že? Tak přátelé, a než se vydáme, tam jsou ještě další mravenci, tak se vydáme tady jako South West. Ano, přesně tady jsem, tady už nám sice mapa končí, ale to nevadí. Tak, přátelé, tady budou takový ty žabáci, žáby, tyhle ty. Z vás, co hrají Dark Souls hry, tak si určitě na ně pamatujete. Tak, ty dávají prokletí, nechte se od nich proklejt, poněvadž jinak okamžitě tady umřete. Doplnila se nám repelšnily se nám hlavičky. Jo, oni vyfouknou takový oblák, v kterým když stojíte, tak dostanete to prokletí, ten dead. Tady je jedno za rohem, ještě zabijeme. Nesmíme mlátit do zdi. To si děláš srandu. No, to je přesně ono, teďka jak mi tady nabíhá ten bar, to je vlastně, tady v Elden Ringu je to ten dead. Tak, tady máme mídlo, tím se můžeme umít mídlem. Například rychlosti ukázat. Například se můžete mídlem i umít. Třeba špinavý od zboje. Tak, přátelé, tady vidíme oblast, tam se ještě teďka nedostaneme až později ve hře, ale určitě se sem dostaneme, takzvaný Rot Lake. A nedá se tam jezdit na koni, budeme se tam muset pohybovat po svých, to znamená otravu, ale než tam půjdeme, tak samozřejmě na to budeme připravený, vybavený, máme Flames Cleans Me a ještě si najdeme určitě bobulky na rod. Tak, tady si v rychlosti vyřídíme pár mravenečníků. Tak, a už budu šetřit. Myslím, že jsme si to tady vyzbírali, tam byly ty Gloveworty, to jsme pozbírali. Tady asi už tuším, tady žádný enemy už není teďka, takže můžeme v klidu, tady jenom pár předmětů, tady jeden vlevo. Melted Mushrooms, to jsou všechno věci na crafting. A zde další Gloveworld. Tak, to bychom měli. A nyní tady s kulinkou se vydáme. A tady je boss roomka. A já si připravím, co si připravím? Skeletoly, skeletály ne, asi zkusíme na něj tady tyhle ty marionet soldiers ashes, tyhle ty lučištníky. Tak. Jsme na to, máme 3 many, tak to já se napiju. Ještě předtím, než tam
vběhneme, tak si dám lahvičku. Vápnu, ještě si dám takhle. Přifoukneme. Tak, budu se snažit je vyvolat. Už tady spadne ze zhora chlapec. Tak, teďka se na ně otočil. Teď mu nejvíc nandat, jo? Dobrý. Tam si díl. Takže on se na ně asi otočí, ne, rozjede to do mě, blesky, pozor na blesky. A Dragon King Soldier of Noxtella is dead. Dostali jsme Frozen Light Spear, což je další skvělý kouzlo. Tuším, že to chce na Fate, ano, přesně tak. Takže další incantations a tady. Měli byste dostat achievement teďka a dostali jsme Great Ghost Glove Award. Přátelé, a vlastně v podstatě tady jediné, co už tady můžeme udělat, tady teďka akorát si udělat save. Poněvadž tady dál bohužel už se nikam nedostaneme v tuhle chvíli. A uděláme si tady rychlej port tady do Siofra River Veil Depths. Rychle přeportíme. Ano, ano, poněvadž už jsme si to tady prozíravě otevřeli. Přátelé, tady je to jednoduché. Tady pozbíráme si zase všechny. Tady Golden Runa, tady se vydáme jako East, tady je to slepé, jenom tady na konci si sebereme pár předmětů. Fireflies, jako kytičky, všechno si sbírejte po cestě. Tady jako West zpátky, tam máme další Golden Runy. Teď to tady vemu takhle tudy má. Tady si je pár chlapců. To je obědem. Teď se dáme jako doprava zpátky tady jakoby do těch ruin. Tady opět. No, oni jsou docela pomalí, takže tady zase si v klidu si tady vyzbíráme všechny světýlka. Nemáme se čeho tady obávat. Tady se zase otočíme. Tady ještě jeden v rožku. Tak a jdu jako zpět. A tady se vydám takhle jako doprava. Chci se dostat sem nahoru. Jo, tady je jenom skarab na heal. Tak, tady máme předmět. Patrně. No, takhle třeba občas se stane, že spadnete, nevadí, jako mě, tak to znova objedu. Tak, tady slyšíme cinkat skaraba, tady je to trošičku. Takhle musíme tady vyskákat takhle nahoru, asi radši, kdo nejste moc s tou kobylkou kamarádi, tak já si to tady radši skáču takhle jako pěšky. Mi přijde lepší, protože s tou kobylou občas. Tady už si ji nahodíme. Tady je to jednoduchý. Tady jsou nějaký díky na házení. Přátelé, tady se dá
opatrně takhle spadnout sem dolů. Jo, a tady normálně zabijeme si tam toho skaraba. Bych ho potřeboval zatargetit, ale... Tak, plunging attack. Nevadí, sebereme pařátek. Prásk, přátelé, výborný další kouzlo pro mage. Oracle, Bubbles. Vyzkoušejte si, taky fakt srandovní. Fuka bublinky, docela dobrý spell. I silnej, nekonzumuje to moc many. Tak, vracím se tady takhle zpátky, tady jak jsou ty schody, tady ještě to trošičku objedeme, tady je Gloveward. A tady kamení, Fireflies, tady je další mídlo. Tak, tady si sebereme další Golden Runy, čtyřkový a výtahem. Vyjedeme takhle pěkně nahoru. Ano, ano. A už si můžeme zavolat kobylku. Předmět, akorát na konci, tady Preserving Bobules, na ty si samozřejmě najdeme taky recept, budeme si je umět vyrábět. Tady si jedu vpravo dole, tady máme Beast Liver, tady krabákovi zebereme tady světýlko, skipneme ho kraba, tady po pravé straně bude další Gloveward. Ghost Gloveward. Zde máme ohniště, ale než si k němu sedneme, přátelé, tak si tady dojedeme takhle east od ohniště, tady pod tímhle sloupem, tady máme, nalezeme Siofra River Map. A jdeme si udělat save. Tak, posadíme se. Doplníme lahvičky, healy a můžeme se podívat. Takhle krásně se nám to tady otevřelo, přátelé, a v podstatě jo, tady odsud jsme přišli, teď jsme si to tady takhle projeli a teď jsme zde. A já si tady udělám nějakou značku, tady přátelé. V první řadě se vydáme sem, tady co vidíte, tady je takový spadlej sloup, tak tady uděláme v rychlosti, kolik mám, 17 000, no to vydržíme. Tak v rychlosti si uděláme tady takhle výlet, teď těm koulím, co tady vidíte, jak tu lítají, tak těm se vyhneme, samozřejmě tuhle oblast si asi zřejmě v dalším díle, teď by to bylo moc dlouhé. Kůlím se vyhybáme, tady si vememe Pickled Fowl Fool, tady máme sněženky, Gloveworty a jedu tady takhle a tady už je ten padlej sloup, potřebuju na něj vyskočit, tady jsou právě tyhle ty, co střílejí ty šípy, tak nejlépe je skipnem, tady jakhle projedeme a kobylce, tady už si můžu v klidu slést. Tady si vezmeme předmět, další Somber Smithing Stone dvojkovej a zde použijeme, přátelé, port, který nás portne, jsme jakoby pořád v této oblasti, ale jenom o trošičku patro níž. Jo, teď jsme vlastně tady a předtím jsme byli tam někde nahoře, takže tady budeme mít pár věcí na pozbírání v rychlosti. Jenom vemu to důležitý, vy si to samozřejmě prohlíďte tady pořádně, projděte si to. Tak, tady tu všem jsou nějaký ty pukavce. Jo. Slumbering egg. Tak, tady ta oblast je taková celkem jako
omezená, není ani nějak moc velká. Tady se dá jet dolů doprava. Tady máme nějakých pár věcí, tady máme hliníčky, konce sedmičková. Tady si můžeme sebrat další Ghost Gloveward. A tady odsud se dá skočit tady dolů, to bychom se vlastně dostali do té oblasti zpátky, tam odkud jsem se sem naportil, takže tam zatím neskáčeme. Ale jenom abyste věděli, že kam to vede. Tak, teďka jedu zpátky tady kolem toho vodopádu, tady nahoru. Tady co je ten výklenek, tady si zabijeme. Tady bude skarab, plus si tady sebereme další. Tak, Great Oracle Bubble, to jsou zase jako velký bubliny. Tady máme Somber Stepping Stone, pětkovej. Tak, jenom aby jsem si doplnil lahvičku. Tak, tady se dá jet ještě sem, takhle south. Tady ještě pár věcí na pozbírání, ale není jich nějak moc. Tady máme Fireflies, tady na kamínku další runa. A tady, když se dojedete sem, tady musíme slézt z koně, protože on se tam jinak nevejde, kobylka. A zde máme Dragon Wound, máslíčko na draky. Se nikam jet nedá, takže se vracíme. Samozřejmě tady nemáky, pobojíte si. Jenom zase tak jako časově, aby jsme to nějak zvládli. A tady samozřejmě není nikde ohniště, tady dole. A jste si možná všimli, tamhle v dálce vpravo, tamhle další boss. Je podobný jako ten jsme tady další Gloveward, je podobný jako ten, co jsme si ho zabíjeli předtím. A tady chlapce si vyvolám. Tak. Teďka dám jim i nějaký buff, ať mají taky trošičku to. Dám si to Bestial Vitality. Ještě napijeme se z láhle. Vyplním si manu. Jo, tak. Sednu na koně, pojedu k němu a budu se ho snažit co nejrychleji, co nejvíc mu nandat, jo. Dostal aspoň jeden z charge. Přál bych, aby na ní začali útočit ty kucí. Jiní samoni, tak ho takhle natáhnu si ho trošku sem, jo. Co oni tady dělají, ale už jdou po něm, hele. Dejte si pozor na ty útoky, už na ně útočí, což je naše kýle. Heal. Se zase na ně otočí, nebojme se vlka nic. Na tohle pozor, buďte radši jako za ním, jo. Pozor, tohle on vytrhne ze země. To zarazí tu ruku jako do. Teď pozor, počkáme, až se na ně přeagruje, jestli vůbec. Dostali jsme z něj skvělá zbraň, Dragon Halberd, přátelé.
Předvedeme si. Všim tohle asi nemůžeme používat, tuhle sekeru. Nemám na to atributy, takže to zatím vám to neukážu. Ale tuhle skvělou halberdu jsme získali. Dělá blesky kolem sebe. A právě jak vidíte, tak má, jo, atribut test require strength, dexterity, takže vlastně já ji úplně v pohodě unesu. Tady si ještě pod vodopádem si vezmeme Marika's Score Seal, což je vlastně obdoba tady těch, co máme, ale zase přidává to na inteligenci, na fate a na arkánu, takže vám budu moct i v příštím díle snad ukázat ten meč, ten, co jsme si našli vlastně v Caria Manor. A nyní, přátelé, se odportíme sem zpátky Siofra River Bank, ohniště, a odsud budeme pokračovat dalším dílem. Mějte se báječně a na viděnou. Ahoj.